Téma následující improvizace. Tady je spousta témat, který kteří psali dvakrát. Je vtipný sklerotik. Vtipný sklerotik. A proběhne v kategorii žánrová změna. Najdeme dva pěkné žánry, které budeme plynule prohazovat během improvizace. Křičte na mě žánry. Opera. Ne, opera. K tomu něco hezky kontrastního. Western. Opera Western, to není tak daleko. Opera a balet. Malířství. Malířství není žánr, kolego, přemýšlej tam to. Necháme opera a balet. Kráti jsou jak zpěvně, tak pohybově nadaní. Téma je vtipný sklerotik a začínáme samozřejmě v baletu. Teď bysme měli vzlétnout, který knoflík mám zmáčknout. Jak tě tak držím za tvá žebra, myslím, že oranžový knoflík je volba dobrá. Je jich tady víc. Ale to se nespívá, kolego. Pokračujte dál. Je to vaše kupa. Neboj se to zmáčknout, nic! Neboj se to zmáčknout, nic! Nic! Kam jsme měli letět, kam, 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 k